No, dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, den se s týdnem sešel a je tady opět Kudy běží zajíc, sestavičce, která se osvědčila poslední dobou a je zábavná, protože pokrývá tak nějak většinu regionu, což je fajn. No, co nás dnes čeká a nemine, je samozřejmě Křetínského nová kabela. A budeme rozkrývat, co se vlastně stalo, nestalo, co by se mělo stát. A třeba jakože já jsem pro ty tresty, jak se tomu říká, veřejně prospěšný práce. To miluju úplně. Já bych třeba, doktor by mohl přijít do oktagonu, dělat veřejně prospěšný práce a poradit nám se spoustou věcí. No, pobavíme se také o propracovaném plánu Baníku na poslední zápas roku z Líšní, který neustále přichází víc a víc na řadu. Pobavíme se o jednoznačně pohárových zápasech, které byly vlastně zajímavé. Určitě ten, co končil ve 4:12, a přinesli vlastně třetí derby jisté do konce letošního roku a minimálně druhé jisté na spartianském stadionu, což určitě pokladníka tak nějak potěší, asi víc než ten 1 000 000 korun za výhru v poháru. A pobavíme se o výhledu na následující kolo a také si řekneme o tom, že je tady mezi třemi lidmi jeden odborník a ten říkal, že Klokánci budou letos skákat, vole, jak nikdy předtím. Čau, kluci. Čau, kluci. Šéf sportu fotbalového Jan Podroužek a jeho ponížený, podřízený z Moravy Michal Kasnice. Je to tak, je to tak. Je to tak. Nikoliv poníž. No ne, tak vůbec tu hierarchii já naprosto respektuju. Přesně, vole. Já taky. Každému říkám ve firmě vždycky, hele, Češi nemají rádi hierarchii. Jo. Já už jsem dělal na tolika zahraničních projektech a říkám, Češi si je totiž myslej všeobecně a Slováci, že vždycky, když jako spolu chlastáme a jsme kámoši a tohle, takže se to pak přenáší i do té práce. Že tam si můžeme spolu jako pěkně popičovat a pak přijdou na plac nebo do práce a mají pocit, že to platí stejně tak. A oni nechápou, že tam už se to najednou jako rozmělňuje, že to můžeme dělat taky, ale pak když ten šéf rozhodne, tak to dole musí všichni říct, OK, rozhodnuto, musíme to tak udělat. Tak už není čas jako potom se ptát, kdo je kdo, vole. Už to víme, kdo je kdo, máme to na vizitkách dost často. Máš ještě vizitky? Ty vole, teďko jsem dostal nový vizitky, kámo. Podívej se, dostal jsem nový pakl vizitek. Já vždycky jsem chodil na jednání a říkám, já vizitku nemám, protože buď si mě zapamatujete a dáte si hned do telefonu, anebo, vole, to stejně někde vyhodíte. Ale říkali ve firmě, že jsem dospělý a že bych měl mít hezkou vizitku. Takže máme takový ten tisk, není to asi vidět úplně. Ale jakože líbí se mi to. Jo? No. Já si na vizitky píšu, co mám nakoupit. Jo? Tak owner and promoter. Podívej, my jsme se taky dostávali vizitky, takovýhle štos obrovský a snad si nespomínám, že bych někomu nějakou dal, protože to taky řeším dost podobně, jo. Že prostě je schůzka s někým a buď si vyměníte čísla a jste v kontaktu prostě a řešíte to jako tímto stylem, nebo? Tak dej na poradě lidem. Abych vám připomněl, kdo jsem. Tu hierarchii. Máte taky, ne, jo, vy nemáte vizitku, aha, já mám, vole, od už jenom myslím, tyto vizitky. Myslím, že všichni se dostávali, ne? Všichni dostávali. Já ne, vizitky, teda, ne? Já ne. No, vidíš, Michal, není ani tak vysoká. Já jsem jak ten Krištof Hádek v Bobulích. Teď mi došli, vole, ten pofiderní catering. Vidíš to, Michal, není tak vysoká, aby měl svoji vizitku. No, to je tím, že opisuje od kde koho na tým. To je pravda, to je pravda. Všechno beru, dneska všechno odkývu. Když ho znám. No, tak čím začneme? Asi tím nejdůležitějším, že jo? A tím, že má Michal na sobě dres Galatasaraye, nebo? No, tak já jsem rád, že jsi to rozvinul. Nám dneska začíná sezóna, pánové. 17 hodin, první liga olomouckého fotbalu Galatasaray. Takže já jsem to je chtěl to tak. Trošku. Je to tak, no. Máme nový dresy, jo. Ty máš 66. Number 66. Já jsem měl vždycky šestku, ale ta byla obsazená, tak jsem musel vzít Maria Lemiu.
No, a jakože čistě z důvodu, že dvě šestky teda, nebo tak, ještě tak, ten Mario tak. Byl tvůj oblíbený. Ne. Ne. No tak poslouchej, tak to je samozřejmě hezký. A hraješ útoku nebo nehraješ, Michale? Jo, většinou jo, ale góly teď mám takovou lehkou krizičku, potřeboval bych se chytit jako Kuchta s Švančarou trochu. Ty vado, my jsme hráli poslední den Survivoru, jsme hráli Češi proti Turkům. A když máš ten Galatasaray. A musím říct, že ty svině malý, vole, mají těžiště o metr níž než já, že jo? Takže co myslíš, že jsem asi tak mohl dělat? A co jste hráli, na písku nebo? Nehráli jsme na trávě. Mají golmáni rukavice, rybičky, skákali. Samozřejmě nejdřív, jako vždycky, prvních pět minut, jakože jo, zahrajem si, pak přišlo k prvnímu kontaktu a z toho jako mezinárodně vyhrocený zápas. Tak pár low kicků jsem musel rozdat, viď? Protože když ta svině malá, rychlá, vole, se kolem tebe točí, tak jediná šance je ho trošku přejet. No, takže chápeš toho Chorase, že to nemá jednoduchý Libor Došek a tady ty typy, no vidíš? Já jsem taky byl vždycky útočník, ale teď nějak jsem tam mezi těma survivorama, oni byli všichni vyčerpaný, tak já běhal nahoru dolů, vole, mu přišlo, jeden z mála, hrál jsem skoro celou dobu, ale nehrál jsem jako nic moc, musím říct. Ale mohl za to terén, bych řekl. Terén a podnebí. Podnebí jsem rozvíkaj, to mi nevadilo, ale to, nevím, no, už jsem to dlouho nekopal. Nic, tak to bylo na úvod to nejdůležitější a ještě předtím, než skončíme, tak se tady pojďme vrátit na Letnou do zápasu Sparta Brno, rovnou to otevřeme a řekněme si, už víme, co to doktora popadlo? No tak víme, asi tak, jak myslíš tu otázku, se asi nikdy úplně nedozvíme, uspokojivě tu odpověď. Ne, dozvíme. Měli ho dopálit dvě situace z prvního poločasu, které byly, řekněme, i jako kontroverzně rozhodnutý ve prospěch Sparty. No on se s tím nechtěl smířit a prostě rozhodl se, tak jak je to aspoň popisovaný, poměrně s chladnou hlavou, že si o tom půjde promluvit s rozhodčíma do jejich kabiny. A tam se jich měl velmi slušným způsobem zeptat, pánové, proč jste tyto situace rozhodli tak a tak. Mělo mu být poměrně jako stručně odpovězeno. On řekl, dobře, děkuju. Ještě se snad měl údajně zeptat, kdo je u videa, nebo co. Zase mu bylo odpovězeno a šel pryč. Takhle je to popisovaný. No počkej, pryč šel tak do... když... A ten příběh pokračoval, že jde k videu. A patrně se vypravil vlastně za videorozhodčím. Ovšem, tady ten příběh už je nejednoznačnej, protože některý scénáře vyprávějí o tom, že šel přímo do toho přenosového vozu. Jiný ale tvrdí, že v žádném případě ne, že si měl vlastně pana Berku jako odchytit někde jako stranou, nebo, jo, nebo jak to pojmenovat. Jo. Tady už je to takový, ale měl se za ním každopádně vydat taky. No a pan Berka na to říká co do téhle chvíle? Viděl se říká... Co? Ten snad vůbec svůj účast v tom příběhu nějak jako nepotvrzuje. A vy jste se ho ještě neptali? On nechce mluvit. Nechce vypovědět. My jsme se ho ptali a on nechtěl k tomu poskytnout žádný komentář. Údajně se vyjadřuje k tomuto pouze hlavní rozhodčí na hřišti. Tak tím pádem spolu mluvili, ne? Trochu to mnohé, o mnohem svědčí. Takže spolu mluvili, protože když spolu nemluvili, tak každý řekne ne, vole. No jasně, samozřejmě. No. OK, takže pokračoval tam a tam si něco taky řekli. Mimochodem asi je to zachycený na té kameře, že on odchází a pak přijde, ne? Když už teda nám to komise zveřejnila. Tam to není nikdy vidět, ne? Není, no právě. Tam to vidět není, ale jinak tam na té kameře musí být zachycený, že odejde z toho vozu a zase se do něj vrátí. Záleží, kde máš dveře a kde máš tu kameru. Tak stane z toho místa, vole, na kterým ho ty vidíš, ne? Mělo by to aspoň být nějakou něco, že by se otáčel, nebo s někým mluvil. Ale zase na druhou stranu to, že ten rozhodčí opouští v poločase, v přestávce svoje místo, je jako běžná věc. Jo? To nemusí nutně znamenat, že to je protože křetínský. Jo? Okay. To už je takový... No dobře, tak a teď si to teda pojďme říct, že... Jestli něco, tak Daniel Křetinský není jako ukvapený frajer, který jedná v emocích nějak zásadně. To bych si myslel taky. Já jsem na tohle měl několik rozhovorů v minulém týdnu, nebo
v tomhle vlastně, protože to se stalo prvého víkendu, jaký vlastně on je, protože já ho osobně, abych se přiznal, neznám. Já ho neznám osobně jako člověka a on třeba údajně co, a to jsem taky nějak jako moc nevěděl, on třeba extrémně prožívá zápasy, pokud je jich účasten přímo na tribuně, tak je opravdu velmi niterně prožívá se všema emocema, jo, se všema těma ježišmarja a skáče tam a tak dál, což bych do něj teda neřekl, jo. Skáče tam, to jsme teda ještě neviděli. Já nevím, jsem... jakože... Mně bylo řečeno, že jo. Fakt? No nevím, možná jo, ale niterně bych řekl, že to prožívat může. Jako navenek si myslím, že, jako, že skákat... Ale taky bych, jinak řekl, že to je prostě frér, který si každou svoji jako věc, každý svůj rozhodnutí a svůj čin vlastně rozmyslí klidně i víckrát a jedná vždycky s chladnou hlavou. Takhle bych si ho já představil. A tak, a teď mi řekni, tak on ví, vole, že do té kabiny nemůže jít, ne? To už se k němu doneslo. Pochopitelně. A hlavně mu bylo i, myslím, dvouma lidma řečeno přímo z jeho blízkého okolí, aby to nedělal. Nicméně nebylo mu to řečeno asi dostatečně razantně. Razantně. Tak jako samozřejmě otázka je, jak razantně můžeš něco říkat jako kámovi. Hele, já jsem se o tom bavil s tátou mimochodem. On má nad sebou taky nějakou jako partu velmi bohatých lidí ve firmě a velmi takových jako ostrých, řekněme. A tam pokud jako ty víš, že tvůj šéf dělá opravdu jako od základu kravinu, tak je tvojím svatým právem mu říct, děláš úplnou kravinu, vykašli se na to. Totálně. Jako, jo. Ačkoliv seš jeho podřízený a ačkoliv k němu třeba chováš extrémní respekt a tak dál a všecko s tím spojený, tak přesto je, jsou situace, kdy určitě se můžeš tomu šéfovi, jako bych řekl, velmi, velmi dobře vymezit. Jako. No rozhodně, rozhodně. A tohle byla jedna z nich. No. Otázka, jestli tam na té Spartě zrovna, myslím si, že v biznisu by se to stalo. Otázka je, jestli na té Spartě je někdo takovej, kdo, no, kdo má tu váhu, aby to jenom neostrčil. Jestli no, vlastně no právě, a my víme, jako kudy šel a s kým šel a podobně, protože to nemusel jakoby potkat, dejme tomu Tomáše Rosickýho. Tomáš Rosický, věřím, že by mu řekl, ty vole, to je úplně zbytečný, jako, jo, vysrte se na to, ale pokud on zešel z nějakého svého skyboxu a vzal si pořadatele... A Rosický se s ním nesedí na skyboxu? Já si myslím, že ne, nebo jo? Ne, pravidelně, někdy jo, ale nesedá určitě pravidelně a hlavně Tomáš Rosický tráví aspoň povětšinou přestávku nebo ten poločas taky v kabině, akorát ne u rozhodčích, ale v Ačku, jako u týmu. Ok, tak šli hned vedle. Jo, ty jdeš tady, jo, a ještě zaklepu. Což je teda mimochodem ale taky zvláštní, teda, jestli tráví přestávku v kabině. No takhle, on údajně jako chce prostě to slyšet, chce to vidět, jako chce vidět reakce hráčů, chce vidět, řekněme, nějakou, řekněme, i práci trenéra prostě nebo tak. Nedělá to asi pravidelně, ale co jsem slyšel, tak určitě s nějakou mírou prostě v pravidelnosti musíme se objevit. Ok, takže my vlastně se bavíme o tom, že se bavíme o chlapíkovi, který moc dobře ví, zaznamenal případ Pelta, zná ty pravidla za ty roky, a ví, že vlastně jakoby jde ublížit sám sobě, svému klubu. A to je právě to, jestli tohle to domyslel. To by mě zajímalo, jestli tohle to domyslel. Jako v tu chvíli. Ale tak chytrý chlap to musel domyslet. Já jsem o tom Já bych si řekl taky, že jo. Logicky. No tak a tím pádem, co tam teda jakoby jde dělat? Protože ty víš, že jdeš ublížit sobě, že už tak, vole, tady ty lidi prostě vlastně jako na tebe vždycky něco mají, že jo, to je jasný. Jdeš ublížit tý Spartě jako dost. Všechno, co od teďka se stane, je zmanipulovaný, že jo? Nedej bože, hned se můžeme bavit o tom následujícím gólu po tom, co vlastně tam intervenoval. A vlastně jdeš ublížit tomu fotbalu, jakožto jeho, řekněme, největší představitel, protože pan Fousek, který ho včera poslali do UEFA, s tím pánem, který to UEFA řídí, mimochodem já jsem se velmi dozdělal v kauze Super League, takže vám o tom můžu povyprávět hodně. A tak vlastně jsme o něm slyšeli, já třeba letos poprvé, gratuluju k zvolení, je to určitě jako super, ale počítám, že o tom míň o něm uslyšíme doma. to je otázka, ale samozřejmě u Petra Fouska se vědělo, že vždycky ty ambice měl směrem k UEFA a směrem k mezinárodní, řekněme, politice fotbalové. No, tak on skončí, ne? Asi jako
předseda Českého svazu. Takhle, to není, pozor, to není podmíněný tím. Já vím, že ne, ale já mám ten pocit, že on dosáhl. Takhle, jako asi jo. Mluvilo se o tom, že dřív, a jsou to jako čistě spekulace, ale mluvilo se o tom, že vlastně on považuje tu svoji získanou funkci na FAČRu, znamená funkci předsedy, jako vhodnou k tomu, aby mu pomohla právě k získání této funkce na UEFA, což se mu podařilo. A teď samozřejmě se lze domnívat, že při nejbližší příležitosti, což jsou nejbližší volby, tu funkci opustí. Jasně. Myslím předsedu. OK, ale to děláme úkrok stranou. Vraťme se vlastně jako k tomu, že Dan Křetínský je ten představitel toho fotbalu, jak říkal Vacino, a vždycky všichni dal do toho nejvíc peněz, tady suverénně. Bavíme se o tom, jestli vlastně jako zachraňoval Plzeň, já nevím, jaký kluby další, Brno a všechno možný a tak dál. Takže všechno tohle ví, není tam a přesto tam vlítne. A být slušně a vlastně jako distingovaně, ale to vlastně nehraje vůbec žádnou roli, protože možná, kdyby řval, tak je to vlastně lepší. Pochopitelnější asi. No, ta emoce. Jo, to je přesně, jestli tam vlítneš a rozstřelíš to prostě na sračku emocema, tak je to vlastně lepší, protože si každý řekne, jasně, tak prostě mu praskla žilka, vole, už toho bylo dost. Ono, co si budeme? Ta Sparta, jak byla zvyklá roky, že se jí připískává. Pojďme si říct, a já jako baníkovec, když to řeknu, tak to má nějakou váhu, tak se jí rozhodně nepřipískává, jako v posledních možná dvou letech, nebo takový ty slávistický éře, když to takhle řeknu, plzeňsko-slávistický éře. Rozhodně bychom našli poměrně dost situací v té lize, v těch zápasech, kdy vlastně ta Sparta se oprávněně může cítit poškozená a myslím si, že to je i takový ten třeba i úplný původ toho, proč tam ten Dan Křetínský šel, že vlastně oni to mohly být ty dvě situace, které ho definitivně dopálily v tom prvním poločase proti Brnu, ale on si to mohl spojit s tím. Vole, jako ví, no právě. Zápas, který vlastně jenom čekáš, kdy ho vyhraješ. Přesně tak. A hlavně si ho i vyhrával v tu chvíli. Jo? Přesně, to je ono. Prostě to, kdyby se ten zápas vyvíjel na hovno, jo, tak to pochopíme možná tím spíš a stejně to odsoudíme. Ale pochopíme to nikdy, ale jako, že... Ale vole, z lidského hlediska, jak říkáš ty, byl bys nasraný, ale tady to opravdu jsme viděli, že to kráčí k jedničce jasný, takže to je nepochopitelný. Takže ale tam... jako kluci, ještě bych neřekl bych úplně, já si zase vzpomínám třeba Sparta Hradec, ten Kuchtův gol z offsideu, tak jako taky zase si nemůžou úplně na ten VAR stěžovat. Stejně tak bychom našli asi i situace, kdy vlastně jí bylo pomoženo. Je to tak, no, to je... Dobře, jo, ale jakože když dáme na misky váh vlastně a vyjmeme to ty tři kluby, Plzeň, Slávy a Sparta, tak jestli z nich tří někdo byl v posledních dvou, třech letech jako se mohl cítit ukřivněně, tak určitě nejvíc Sparta. Určitě nejvíc Sparta. Asi jo, asi jsme to tady taky řešili víckrát už. Přesně tak, jo. Takže to zase jako buďme k ním nějaký... No a jenom ta pointa, řekl bych, že možná tohle to byl ten primární důvod, proč vlastně tomu Danovi asi mohlo už jako v úvozovkách jakoby hrábnout, by těmu vlastně nehráblo fakticky, ale že se rozhodnul, že tam půjde, protože si řekl, a už toho mám vlastně dost za delší dobu, nejen tady za ten první poločas, zdaleka ne. Tady píše Milda Filda. Křetínský dobře věděl, co vyvolá. Obětoval se, aby konečně začala situace kolem rozhodčích a i skandální výroku nějak řešit. Vzal na sebe kříž, ponese ji a stal se fotbalovým Ježíšem. To je dobrý. Akorát problém je, že si vzal na paškál bohužel i celou Spartu s tím. Jako. Že nevzal jenom sebe samotného, ale vzal s tím celou Spartu. A je ten problém. Protože pojďme si říct, jak vnímáte ten následující gol? Offside. No jasně. Offside, jo, úplně stejně. Já jsem nad tím přemýšlel, ty jsi to tady teď, Ondro, naznačil. Kdyby za mnou přišel šéf dopravní policie a řekl, Michale, ty vole, ty nedáváš blinkry na dálnici, no tak si teď budu, vole, 2 hodiny dávat majzla a podvědomě prostě budu ty blinkry dávat i tam, kde bych nemusel. No a jako to všechno se může jako dít i tady s Wiesnerem. Jo. Neříkám, že to tak je, ale věřím tomu, že to někdo mohl mít v hlavě. A za mě to byl offside a někdo argumentoval tím, že ho mohlo naštvat Daniela Křetínského i ten řezničku v gol. Za mě teda, když nemáme tu kalibrovanou čáru, tak je to podle mě 50-50 a ve prospěch fotbalu se góly mají pouštět, takže tam já bych vůbec s tím neoperoval. Jo. Souhlasím. Takže Dan Křetínský ovlivnil jednoznačně zápas. Vlastně. Tak to bych zase neřekl, ale... Počkej, tak nemůžeš říct a... Ne, můžu, jednoznačně zápas, OK, byl to gól na 3-1, beru, ale vole, zase
Jako, že by to bylo jako... Pro dva je dost nepříjemný, viď? Ale takhle optikou rozhodcovskou, protože tohle to je rozhodcovská optika, tak toto není považováno za hrubý ovlivnění utkání, čili... Tak jsem to myslel, ale... To, že přijdeš do kabiny rozhodčích a vytáhneš si frajera z varu, není hrubý ovlivnění utkání? Je to jednoznačně obrovská chyba vůči důvěře ve fotbal. Obrovská chyba. Tady, jako, já bych to možná ani nespojoval s tím zápasem s Brnem, který se toho stal nějakou obětí, řekněme, a možná i nějaký důsledky té poločasové návštěvy jsme viděli ve druhém poločase toho zápasu, vy správně ten offsideový gol Sparty na 3-1, ale já vidím jako ten problém, ten zásadní problém, že tady se opravdu Sparta stane teďka jakýmsi jako středobodem nechtěným a vlastně negativním, jo? Protože když se stane něco v její prospěch, tak se řekne, tamhle si to Daniel vyřídil u rozhodčích, a když se stane něco v její neprospěch, tak si zase řeknu, no, Dane, ty jsi nám to nám dělají proto, že ty jsi tam byl a nechtějí vlastně být s námi jako spojovaný a tak dále. Jo? Takže vlastně nic dobrýho. A navíc Radek Příhoda, zaznamenal jsem, měl takový jako vyjádření, že se zas tak moc nestalo, když to řeknu takhle, parafrázuju. Neslyšel jsem nic takového, teda upřímně. Že byl slušný, mě to psali lidi na Twitter, že byl slušný pan Křetinský a že se přišel vlastně jenom zeptat. No. To přece ale nemůžeš zlehčovat, jestli to fakt řekl. No. To je úplně jedno, jakou formou to udělal. Jo, tady není to tak dlouho, co tady na Moravě dva funkcionáři jednoho sudího ožrali. Jo, a to je to úplně stejná prasárna jako teď, tohle. Jako, to je úplně jedno, jaká ta forma je. Tam prostě nemáš co dělat, nemáš s nima mluvit. Dokonce bych i pochopil, kdyby se potom prostě přes stadionem ho zeptal, jak to vypadalo, po zápase, ale ne, vole, prostě v průběhu. No, no takže, tak vemme to, že když to porovnáme posledně, když to udělal Peltič, tak to byl jako řev neskutečný. Vy jste teďkom dostali slíznout, že jste dost dlouho nereagovali, jakožto Deník Sport. Reagovali v podstatě, jako jak to šlo. No, ale řekněme, že to není takový řev, jakože to i já cítím, že to není jako na úrovni Peltiče. Udělali jsme z toho dvou stranu hnedka další den, jako poměrně jasně. Jo, máš pocit, že to je same? No, dokonce bych řekl, že ani nevím, jestli z Peltiče jsme, jestli jsme to dělali na stejném prostoru, já už to nevybavuju úplně přesně, ale určitě jsme to nedělali na větším prostoru, jo. Takže v podstatě to same je a hlavně zaujali jsme k tomu naprosto jasné stanovisko, o kterém se tady bavíme a v jakém duchu to tady řešíme. Takže já tohle to moc jako nechápu upřímně. Jo. Spíš to cítím tak, že oni ví, jaká je majetková struktura u nás ve vydavatelství a rovnou to začnou házet do téhletý roviny. A přitom jako nemyslím si, že bychom té situaci byli cokoliv dlužní. Jo. Jako... OK. Dobře. Je samozřejmě jasný, že prostě slavistická letka tomu nedá spát, jak se přezdívá aktivním, ale no tak jaký by měl být trest pro Spartu a Dana Křetinského? No, bohužel ten trest v tom případě je úplně jako irrelevantní, jo? Protože tam je, no. tam je nějaká peněžitá sazba až do výše 50 tisíc korun. Sami si asi odpovíme, jak symbolický to v případě Sparty, ale třeba i samotný Dana Křetinského je. Pak je tam nějaký zákaz činnosti až na 3 měsíce. Zase v případě Daniela Křetinského to nepoznáš, jestli mu je zakázána činnost nebo není. Jo, to prostě to nebude mít žádný vliv na nic. A pak jsou tam ty, jak už jsi říkal v úvodu, ty veřejně prospěšné práce. Jenom pozor tady nezaměňovat s tím, když ti veřejně prospěšné práce udělí civilní soud nebo někdo takovej. Veřejně prospěšné práce ve fotbalovém prostředí udělené disciplinární komisí znamenají, že děláš prospěšné práce uvnitř fotbalového prostředí. To znamená, já myslím, že tohle to bylo uvalené někdy v minulosti, pár let zpátky, nemyslím na Davida Limberského, ještě na někoho a mimo jiný třeba museli pomáhat trénovat mladší žáky nebo něco takového. No. Jo? Tak to není, co by Dan Křetinský mohl dělat. Mohl by... Můžeš tak asi jako, cokoliv. Jako. Tak jako určitě... Nedostaneš jako, není to klasický, že dostaneš do ruky lopatu a jdeš prostě k výkopu, jo? To ne. Tak určitě by mohl jako poradit s biznesem spousta klubům. Ale tak není to vlastně jako na hovno? Neměl by to být odečet bodů? Nebo prostě jako... Víš, jako že tím pádem ty vlastně říkáš,
Hele, tak tohle je věc, na který nám vůbec nezáleží, protože tam může přijít každý a může tam dělat, co chce. A vlastně jako, přesně, když není tam to odstrašující vůbec, to máš pravdu. Jako... Od nás pan Brabec, tak jako se nestane nic, protože přesně u něj nepoznáš, jestli má zákaz trestu nebo ne. A jestli dostane finanční trest, může být taky nějaký? No 50 tisíc maximálně. Jo, no tak. A on tam může dostat ale i Sparta, anebo jakoby fyzická osoba Daniel Křetinský. Ano, ano. To, je... to bylo právě spojené s tím přestupkem Miroslava Pelty, kdy se právě do toho paragrafu přidával i trest pro tu konkrétní fyzickou osobu, ne pouze a jen pro klub. Jo? Ale samozřejmě všichni cítíme, že ať už to tam je nebo není, tak je to vlastně stejně k ničemu. Nebo plus minus. Jo? Protože, jak říká Michal, tam není žádný ostrašující nebo exemplární trest možný vlastně. Víme o tom, jak je to v nějakých jiných řádech, v jiných ligách? No, abych se přiznal, tak jako nevím, jak to tam je v těch řádech, ale já neznám případ, aspoň v nedávné minulosti, kdyby se někdo takovej sebral a třeba v Premier League prostě si šel pokecat se rozhodčíma o poločase. To prostě, já ti jenom řeknu jednu věc, svoji takovou hypotézu. Myslíš si, že by ve West Hamu tohle z toho Daniel Křetinský udělal? Ani by ho to nenapadlo. A to je to prostředí taky. No. Nenapadlo by ho to úplně stoprocentně. Jako, rozhodně ne. You never know. Já myslím, že to v tomhle případě vím. Že by ho ta Anglie by ho rozmontovala úplně, protože on by jim poškodil ten fotbal, chápeš to? A to je něco, co si oni nenechají v žádném případě. A my tady to tak jako potichu tolerujeme. Mám pocit, jako z těch řádů, nebo přesně i o čem mluvil Michal, že tam nejsou ty odstrašující příklady. To je ten problém. Já tam vidím ten problém. Já nevidím problém v zápase Sparta Brno. To se nějak odehrálo, stejně by to skončilo jedničkou, buď jak buď. Ale já vidím problém v tom, že tady někdo skutečně, a udělal to dřív Miroslav Pelta, říká se, že se to děje čas od času i na více místech. Tak vidím ten největší problém v tom, že ty opravdu znevěrohodňuješ ten fotbal, protože ty nemáš co s těma rozhodčíma o poločase prostě řešit. Jako. Prostě nemáš. Jo, to je to nejšílenější, co můžeš udělat. Děje se to, akorát to není v zápise. Akorát to není v zápisech třeba, no, přesně. Počkej, děje se to, že tam chodí pravidelně ty lidi? No, nevím, jestli úplně pravidelně, ale jako, že to není to nic zvláštního. Jako jsem o tom přesvědčený. Je co? Že chodí majitelé za rozhodčíma do kabin? No, majitelé nebo sportovní ředitelé, lidi pohybující se v managementu, tam donesou kafe v poločase a tak dále. Takže... Ale není to v zápisek a klidně s nás tím může Radek Příhoda konfrontovat, ale já zatím si stojím. Ale on bude mít tyto informace samozřejmě taky, jo? Pochopitelně, protože ty rozhodčí si to řeknou samozřejmě všechno tohleto mezi sebou, řeknou to i tomu Radkovi, tam je základní problém. Prostě kabina rozhodčích má být počas toho zápasu, to znamená těsně před zápasem a o poločase, to má být totální no-go zóna. Tam prostě nikoho nemůže ani napadnout tam blíst, kdo tam nepatří. Jo? To znamená, tam jediný, kdo tam patří, tak jsou ti rozhodčí, konkrétně momentu kapitáni a vedoucí mužstev, který jdou podepsat zápis před a po utkání, a patří tam pořadatelská služba samozřejmě. Jo? To je asi tak jako to hlavní, co se tam protočí během toho zápasu. Vemte si jenom, kolik bývalých rozhodčí figuruje na nějaké výplatní pásce ligových klubů. Jo? A proč tam ti lidi jsou? To je... Tak asi úplně jako všichni neskautujou hráče. Jsou tam na poločasy, takzvaně. Máš tam prličku třeba před zápasovou. To je strop, ty vole. Tady ty diskuze jsou fakt v topu. Tak dobře, to znamená, Dan Křetinský dostane padíka, vole, a nějaký zákaz. A vlastně... On tam při derby za 14 dní může jít a řekne, kolik prosím tě to stojí. Padík, jo. Tak tady ty máš pičo. A ještě dělám buro a ještě jednou. Ale nebo když by se to stalo jako znovu, což se asi nestane, ale když by, tak je trest se navyšuje, nebo jako je to... Tam není nic takového jako recidiva nic. Prostě. Ty vole. Tak jste normální v tom fotbale? Chápeš to? Ne, nechápu to, no. Ne, vlastně jako celkově to nechápu, tu fotbalovou kulturu, jak oni na ně řvou, jak si k ním jakoby stoupají a tak dále. A vlastně dostáváme se zase znovu zpátky k těm platům.
který teď tady někdo hezky rozkryl. Včera jsem to viděl, nevím, jestli jste to viděli, že nejlépe placení rozhodčí jsou ve španělské La Lize. Že mají 8 000 eur jakožto výplatu měsíční plus za zápas třeba 4 000. Takže jako, no jasně, dělají jako, mají víc než Premier League. A přesto teďka se řeší kolem Barcelony ten obrovský skandál, jo. Přesto taky možná brali ovoce ze zahrádky Lionela. Zahrádky. No tak pojďme to uzavřít nějak, tu kauzu toho Daniela. Vlastně tak je to odsouzení hodné kvůli tomu, že vlastně jakože znevážil zase nějakou důvěru v ten fotbal, jo? Určitě. Ale vlastně nech se nic neděje. No při vší úctě ke zbrojovce, to vůbec není o zbrojovce, ale jak říkal Podry, jo, tady se snaží, že i jako kultivovat trochu to prostředí, věřit tomu varu, i když to jde strašně těžko, a teď prostě zas máš další škraloup a ty s tím vlastně tu debatu úplně načal. Nedej bože, když Sparta dá nějaký sporný gol, tak to budeme poslouchat zase ze setrvačnosti. Jo, takže všechno špatně. Ona si to samozřejmě zaslouží, jako to Sparta, u chvíli. Se nedá nic dělat. Ale je to no přesně tak, jako ať si teďka ta Sparta s tím žije, když se tyhle tý obrovský chyby dopustila. A je to přesně o tom, že to odsouzení, jestli to je odsouzení hodný nebo ne, no jasně je, ale fakt když člověk má rád fotbal, když mu jako fandí prostě a přeje si ho nějaký lepší a tak dál, tak teď vlastně si řekneš, to nemá cenu ani, jako. To nemá cenu. Jako tady s tímhle tím prostě ne. Protože protože pro koho, a to je dost velký problém, myslím si, nebo respektive ta optika, to vnímání těch klubů, toho fotbalu, pro koho se ten fotbal dělá? Totiž my leckdy, nebo na základě nějakých činů těch klubů, se můžeme domnívat, že ty kluby si fakt reálně myslí, že to dělají pro sebe. Samozřejmě, že si to myslí. Ten zakopaný pes. Že to dělají prostě pro sebe. Ale oni to dělají ve skutečnosti pro ty lidi. A ty jim dáš tenhle ten zkaz. Ty těm lidem vlastně, ty dopustíš tohle. Aby oni tu důvěru buď to postráceli, nebo se bavili o těch jako s proměnutím hovnech. Jo. Chápeš to? A to je ten základní problém. Když ty řešíš oktagon, tak ho řešíš proto, aby si měl narvanou halu, aby to prostě jako svítilo, že jo. A ten fotbal, tohle to si myslím, on tam není, on tam nedošel. A on nechápe, že určitý kroky rozhodně způsobí, že se to nikdy ani nestane. Rozumíš? Ty? No tak na Spartě to teď svítí, ty vole, když 17 000 na Brno, co chceš? To právě, ale tím, hele, já věřím tomu prostě, nebo oni to fakt dělají dobře, práce s fanouškem, klobouk dolů x roku, a tohle jim to taky jako trošku tu práci zhatí, i když Spartan, ne úplně proti Spartanům. Postaví, řeknou, když si to zasloužil to hovado, když Čvančara dal normální gol, vole, ruku nevidím, tak to tomu Berkovi taky chceš dát hned po držce, vole. Nebo raz, hele, tak co, nic, vole, nic tam nevidím, nemůžu to, tak hrajem dál, no nic tam nevidím, vole, takže hrajem dál, čau. Hele, byl jsem předevčírem na tréninku na Sigmě tady a hráli tam o nějakou snídaní kluci, bylo to těsně, přetahovalo se to a dal nějaký sporný gól jeden z těch týmů a Radim Brajte, ne, neplatí, Berka to neviděl, vole, jo, takže to si píš prostě, že to tady prostě zase se bude nést. Jako. Ale tak co to je za komunikaci, ty vole? Víš, jakože oni mají mít nějakou předpisovou komunikaci, ne? Snad jakože se ho má na něco zeptat, ten mu má dát jasnou odpověď a on pak má jasně říct. A ne, že vole, se vlastně jeden druhýho neslyší, nebo to tak vypadá, nebo se nevnímají, nebo jako co to bylo za komunikaci? Já jsem to vůbec nepochopil. A proč vůbec ta komunikace jde najednou, spatří světlo světa? Jak to, no, že to najednou vidíme? Myslím si, jako takhle zase můžeme jenom domnívat, protože to odůvodněné nebylo, ale řekl bych, že asi pod dojmem právě té návštěvy toho Daniela Křetinského chtěli dát něco vlastně jako transparentně do oběhu, víš. To si pomohli, vole. A tohle to, já jsem teda měl ten pocit stejný, když jsem slyšel tu komunikaci, že vlastně, co je na tom jako dobrýho, tohle to slyšet. To je Ankesl Buntes, ne? No. To je takový, jako, že... Hele, tak co, no počkej. Ty vole, nevidím nic. Jo, takže dobrý, tak hrajem dál. No, vydrž nevím, mi, nevím. Vydrž mi. Já nevěděl, vole. On mě, to je jak Ivánku kamaráde, víš, jako. Ty vole, on tleská rukama nad hlavou, já dělám, že ho nevidím. Na co tam jsou? Nevím, ne, to je, ale... jsou k smíchu úplně všem, jako všichni, vlastně jakože úplně si říkáš,
My tady říkáme v jednom díle, že by měli dostat lepší prachy, no ale pak si říkáš, ty vole, že by měl dostat přes hubu a nejlepší prachy, že jo? Že... Já jsem si myslel, že to je standardizovaný ten styl komunikace. No, kluci, řešíme, vole, tohleto. Ano, dívám se na to, v tom případě, počkej, tady máš 6 záběrů, my ve VARu tady nic nevidíme, tím pádem doporučujeme tohle podle pravidel, nebo nemůžeme doporučit, nebo cosi. Ruka není prokazatelná, vole. A on řekne, v tom případě slyším vás a já rozhoduju takto. A v tu chvíli jako si řeknu, jo, má to nějaký formulář a je naplněna litera zákona, když to takhle řeknu. Hlavně, když se tady ještě v tom mám chvíli babrat, jo, tak na základě téhletý komunikace, ty si musíš spíš říct, že ten rozhodčí nebo ty rozhodčí společně to rozhodli úplně blbě. Přesně proti tomu duchu, protože ty vlastně ten rozhodčí už na hřišti pískal ruku Čvančary neuznaný gól. Jo? Jo. A na základě toho vznikla intervence VARu, že teda jestli tam ta ruka skutečně byla, nebo jestli náhodou ten gól nemá platit. Tak pak si to tam pinkali, že jo? To jsme všichni slyšeli, plus minus se o tom teďka bavíme. A vlastně ten Berka mu i říká, že tu ruku vlastně nevidí, že nemá ten důkaz, rozumíš? Takže spíše, já selským rozumem bych si řekl, jestliže ji nevidím, tak nemůžu ten gól neuznat. A, ale to? Právě tady on, píše... on dokazoval nedotek ruky. No. Jo, to je úplně, úplně padlý na hlavu. No. Ale nejde změnit, ne? Tady píše přesně Jan Novák. Jde. Ruku píska. Jde to změnit? No, v momentě, kdy padne gól, tak se vlastně jako vždycky, tam snad ve 100% ten VAR, ten hlavní VAR, který u toho sedí u té obrazovky, tak to vždycky přezkoumává tu situaci. A gól padl úplně jasná. Nebo před? Myslím si, že před. To je dost důležitý, že jo? Před čím? Před odpískáním. Ne, normálně to bylo normálně jako zahraná situace až potom. Byla to zahraná situace a následně rozhodčí rozhod, že prostě gól neuznává. Jo, jo, ok. Takhle, jo. A vždycky ten gól prochází nějakou revizí toho VARu. Samozřejmě v drtí většině případů je ten gól úplně normální, je platný a vlastně nedochází k žádný komunikaci a normálně se hraje dál s tím, že gól je uznaný. Tady to je ale ta situace, kterých je třeba menšina, ale prostě přezkoumává se a dochází vlastně k té intervenci toho VARu a k té diskuzi pak mezi nima. A pak si myslím, že je na snadě teda v takovémhle případě, pokud já nemám jednoznačný důkaz, že bylo hráno rukou, ten gól právě spíše uznat. Jo. Ale to tak nejde, podle mě. To tak nejde, protože on právě protože v tom protokolu je, že když nemáš jednoznačný důkaz, tak platí rozhodnutí rozhodčího na hřišti. Jo? Takže já bych spíš hledal problém v tom, proč... Jo. Tak jak jsem mluvil o řezničkově gólu. Pak je to o té komunikaci, protože on mu říká, já ji tam nevidím, ale neříká mu, 100% nebyla. A to je přesně o tom, že musíš mít nějakou tu... že on se k tomu musí vyjádřit. Nemůže být ano i ne, vole. To je přesně taková ta jako... Kdyby ten gól platil, nebo takhle, on to Radina odpískal gól a VAR to zase řešil, tak ten VAR zase nic nenajde a ten gól platí. To je to nejhorší. No vlastně právě. Můžeš tak. Mít dvě možnosti. Ano. To je prostě, to mě ano. Hlava nebere. Jo. No, přesně tak. No tady někdo píše... že nejlepší by bylo, a co si já myslím taky, za vniknutí, když se vrátíme ještě do kabiny, automatická kontumace, a bych dal třeba odečet 6 bodů. Prostě trec, jdeš do kabiny rozhodčí, 6 bodů. Jsem pro. Ne, kontumace toho, vole, to stačí. Ne, myslím si, že to si každý rozmyslí. Třeba Spartu by to asi... Je to o tom, co vlastně... To je sdělení fotbalu. To je sdělení z prostředí fotbalu, řekněme ty tresty za nějaký ty prohřešky nebo přečiny. A vlastně ten fotbal by tím měl říkat, hele, my si tohle natolik nepřejeme, protože to natolik považujeme za protichůdný proti fotbalu, proti té důvěře ve fotbal, že tam dáme takovýhle výše trestů. A ať teďka ten fotbal teda vlastně jako nám něco řekne. Nám lidem, kteří ten fotbal mají rádi a kteří ho chtějí mít třeba hezký, že prostě opravdu přijde někdo a řekne, hele, tak my ty tresty opravdu zpřísňujeme třeba do téhle podoby, o jaký tady mluvíte. Protože je to pro nás natolik nepřípustný a natolik si to nepřejeme, že to chceme takhle prostě exemplárně. Míč a 6 bodů, no. Tak. Ale nic jiného než body nikoho nezajímá. Jako příští úctě k fanouškům, i kdyby zavřeli stadion, hrál na prázdným, OK, bude tě to chvilku srát 14 dní, ale prostě body jedině, jak říkáš, Ondro, nic jiného. Ty vole,
si každý myslí, že se to udělá samo. No ok, tak pojďme dál. Asi tohle asi máme jakože nějak odkecaný a vlastně se nic nestane. Takže to je docela zajímavá. Jediné, co by se mohlo stát, že by příště změnili literu zákona a byl by za to pořádný flastr. Ale asi, když se to nezměnilo po Peltičovi, tak po distingovaném dotazu, což je taky ještě mi přijde šílený, že vlastně, já nevím, nějak extrémně jsem to nehledal, ale svaz dneska zahájí teda řízení, to se odloží o týden, takže vlastně jako bude... No, ono to není odklad, ono to je tak prostě naplánovaný, že dneska se to otevře a na příští čtvrtek si je pozvou a rozhodnou. To mi třeba přijde taky, proč se to dneska otevře? Čtyři dny máš na to, aby ses rozhodl, že to vlastně otevřeš. Jako to. No, víš, jako, a do té doby neřekneme nic. Druhá věc, jak se k tomu postavila Sparta? Ta dělá, že se to nestalo. No, nekomunikuje to nějak, no. Jo, to je taky super, mi přijde, jakože klobouk dolů. A třeba samozřejmě... by mě strašně zajímal názor Briana Priského, který na mě působí dojmem jako férovýho takového slušného chlapíka ze slušné země. Fakt by mě zajímalo upřímně, co si o tomto myslí. Což se nedozvíme samozřejmě. Tak je, ne, tak já si myslím, že prostě řekl, jako, a přesně on řekne, co si o tom má myslet, no. Tak to prostě jako posral, neměl tam chodit. Samozřejmě to můj zaměstnavatel, rupli mu asi nervy, vole. Mrzí mě to, ale teď se na nás všichni budou dívat jak na kokoty. Tak s tím musíme žít dál, vole. Co víc chceš, jako nic jiného říct nemůže. Ale prostě aspoň něco řeknu, ne. Proč tam není vyjádření teda toho Rosy nebo někoho? Proč Sparta, která tak moc pracuje s těma fanouškama, v podstatě jí za to můžeme chválit, pořád na Twitteru něco zajímavého, dobrý, vole, jako vlastně vidíš, že se to okotilo, ta jejich práce dlouhodobá, že jim to ostatní vlastně můžou závidět do jistý míry, že se fakt snaží být ten stadion hrozný a spoustu jiných věcí a mají určitě na čem se jako dělat, ale teďkom děláš, že čtvrtek, vole, a ty nic, jako, že pštrosy jedeme, strčili jsme do písku a Mnohé ti jako vypovídá vlastně to, co se říká, je probíhala ta právě ta polčasová přestávka, nebo to, jak mělo být Danielu Křetinskému naznačeno, aby to nedělal, tak vlastně kdo se najde teďka ve Spartě, kdo se rozhodne, dobrá, tak teď zvolíme nějakou komunikaci veřejnou vůči fanouškům a vlastně proti našemu majiteli. Jo? Jako to je to další. Vlastně kdy ty to ani nebudeš chtít udělat vlastně. Víš? Podle mě budeš, ale ty vole, nesmíš být posranej. No tak jasně, no. Jako asi si myslím, že je na snadě, aby se k tomu postavil možná Křetinský úplně sám. Za svoje chování. Jako. Samozřejmě, tak to dávno to měl někdo za něj řešit. Ale nečekáme to, že se to tak stane, ne? No tak zatím teď ne. Nic, teď už je posraný, vole. Teď už jsme včera hráli další zápasy a příští čtvrtek se dozvíme, že už jsme na to dávno zapomněli. Možná se to znovu otevře příští čtvrtek. Nebo je pozvou, oni nebudou moc přijít, a protože už je chvíli před derby, přece ve čtvrtek je večeře, vole, ne, klubu, a předtím takový to přátelský setkání, vole, a kde si, co si, a není čas. Nechajme to na léto. Nic. Jdeme dál. Sparta vyhrála, asi jako samozřejmě, že nějakým způsobem zaslouženě ve finále. Co se týká herní kvality, ale zase bych neříkal, ono to tak stejně by dopadlo. To vidíme, že nic nedopadne stejně tak, jak si jenom tak jako myslíme, jenom protože to tak dopadnout má, protože Slávě v Budějovicích, že jo, a spoustu jiných důkazů, že ono se nic samo vlastně nedělá. No, ale vem si, že když to teďka říkáš, tak jako příklad dáváš jiný tým. A ono to s tím trochu souvisí. Tady se možná bavíme o trochu jiném rozpoložení v případě Sparty a Slávy. V případě Sparty je to mnohem jistější a ty výhry kupí a kupí vlastně neustále a její zápasy vypadají kontrolovaně. Zatímco v případě té Slávy je prostě určitý pokles výkonnostní je, nebo se s tím pere. Včera se hrál třeba super zápas s tou Bohemkou. To byl skvělý fotbal. Ale prostě vidíš na tom, že té Slávy se ublíže dá na tom hřišti. Správnou taktikou, dodržovanou taktikou. Prostě je to pro tebe, nechci říct, jako to by znělo jako blbě hratelný soupeř. On je pro tebe furt těžký soupeř, ale existují cesty. Existují na ní cesty prostě. No jasně, a tak jako... Jo, OK. Tak co teď? Půjdeme... Řezně dal gól, takže prostě bude nejlepší střelec z ligy. Kdo by si na to vsadil, vy? Kdo by tak si na... Jako, myslíš, že bude?
Kolik má náskok? To mám. 17 Řezníček, 13 Fanburen, 12 Švančara, Chramosta. Takže 4 góly náskok. No, to mi nepřipadá, jakože už je to rozhodnutý, ale... No, bere se po základní části? Ne. Bere se v potaz i nadstavba. Jasně, OK, tak to ještě není. S tím ale třeba, že se nebere v potaz baráž o udržení. Ne, baráž už ne. No, baráž o udržení už se nebere. Protože hraješ se soupeři, hrát dobře, ne? No, tak. No, taky pozor. No, jasně, jako... Je to prdel, ne? Jablonec se před chvílí hrozně zachraňoval a teď je 3 body od 6. Tak ale udělali šňůru, jako to není jenom tak, že by se lusklo prstem klobouk dolů, jak teď hrajou. Jo, mají dobrý. 3 zápasů, 4 vítězství a 1 remíza, jakože určitě udělali šňůru. Bavili jsme se o tom, že myslím, že Vacíno to říkal, který mimochodem přijde příště, zase dneska nemohl, takže sází na ten Jablonec. Nebo ty jsi to říkal, Michale? Ne, Vacíno, a já jsem říkal, že tomu nevěřím, že se moc nemají čeho chytit, a on jim věřil, že půjdou nahoru, takže tomu dajme kredit. No a když jsme u včerejšího fotbalu, tak Bohemians. Ty vole, jakože musím říct, Absolutně. Že to zase dokázali o tom víkendu, když jsme teda u toho. Jako tohle mě baví už jenom proto, že člověk ví, s čím se ten klub tak nějak potýká. Teď mimochodem před pár dny vylezlo i najevo nějaký problémy generálního sponzora toho klubu, že jo, tý maliny, jo, a tak dále, že tam se bude nějak jako schánět nový investor do toho holdingu prostě a tak dále, jo, jak vlastně bude probíhat i v příští době financování toho klubu jako takovýho, protože to samozřejmě s Bohemkou velmi úzce souvisí, vzhledem k tomu, že malina je jejím generálním partnerem, ale a znáš i ten kádr toho klubu. Vidíš to prostě, jak to vypadá. A vidíš třeba i, jak probíhala závěrečná fáze včerejšího zápasu. Tam už Bohemka byla mrtvá. Je úplně v pohodě si to přiznat, že v prodloužení a možná i v nějaký podstatné části toho závěru druhého poločasu, jak dostřídávali, hlavně v té ofenzivní fázi. Včera jsem se na to pana Veselýho i ptal. On pak říká, je to zcela legitimní otázka, je zcela legitimní o tom vlastně jakhle uvažovat. A sice, jak moc vůbec se dá ždímat, řekněme Prekop, Hála a Drchal, v momentě, kdy vlastně oni ti do velké míry tvoří ten zápas tvůj a seš na jejich hře seš totálně závislej, ty samozřejmě víš, že pak tě čekají další zápasy a že ty hráče nemůžeš zlikvidovat teďka v tom semifinále. Ještě navíc, když v nějaký fázi už cítíš, že to asi nevyhraješ. A Drchal byl trošku nasraný v 60. minutě, že jde dolů, mi zdálo se. Jako to jsem si říkal jako asi nejvíc toho. Když jsem dával Prekopa, tak jsem si říkal, má toho plný brejle, je to jasný, jo? Byť jenom ta moje otázka jako spočívala v tom, jestli ještě třeba ho neskusit trošku posunout, byť vím, že to je těžký. Ale u toho Drchala jediného jsem si říkal, že možná šel dřív, než měl, že ten ještě mohl vydržet chvíli. Jo, protože celý ten fotbal té Bohemky spočíval, a to, tím nemyslím to nějak pejorativně, ale byl závislý na tom předku, na tom, že ten předek umí ten balon udržet a umí si ho podat vlastně a umí být nebezpečný, protože když se podíváte na prodloužení, jak probíhalo a jak probíhala třeba i poslední 10 až 15 minutovka, 10 minutovka řekněme, tak tam vlastně co šlo nahoru ze strany jako Bohemians, co šlo nahoru do útočníků, tak to za vteřinu už neexistovalo, už nebylo prostě, jo. A to byl hrozný problém, který ty Bohemce potom vzniknul, že jí se to vlastně strašně rychle vracelo. Slavia šla strašně rychle zpátky na balon a vlastně mohla jako kontinuálně tu Bohemku mydlit pak, jo. A ona byla pochopitelně lepší, byla fotbalovější a to se tak nějak očekává, to se ví. A jako jenom ta pochvala pro Bohemku je ten vzdor, je to ten řekněme, jako způsob toho fotbalu, že si najdeš vlastní cestu, jak ohrožovat takhle silného soupeře a že to děláš vlastně i v podmínkách, které tě k tomu vlastně vůbec nepředurčují mimochodem. Mm-hmm. A za to absolutně potlesk, jako obrovský. Co to říkáš na Bohemku? Bohemka je podle mě něco podobného jako Slovácko a Martin Svědík v tom, že trenér zvolil správný způsob hry a z kluků, který nejsou úplně, nebo jejich jména nejsou tak sexy, tak ždíme totální maximum a oni naopak zase začínají být zajímaví. Protože kdybychom si prošli jméno po jménu, tak to jsou kluci, které už někde jinde nechtěli, nebo nebylo to úplně tak OK. Někteří už mají přes 30, Adam Jánoš, Baník, víme svoje,
teď drchal, Sparta, nekonečný příběh, Matoušek, Jedlička, golman v Plzni, nechtěnej. No a tohle je pro mě práce trenéra, který z nich ždíme maximum. A já když se dívám na jejich fotbal, tak je to pro mě synonymum intenzivního výkonu, protože ti kluci prostě jezdí, ždímou sami sebe, ždímou své okolí, ždímou spoluhráče a já tomu tleskám a tleskám i tomu, jak se vypořádali vlastně i s těmi zimními odchody. Vlastně podívejme se na ten včerejší útok. To je Drchal, Prekop, Hála. Odešel ti v zimě Květ s Hronkem. Čekal, že ho nahradí Čermák s Matouškem. Ti taky nehráli. Takže trenér použije variantu C a stejně je úspěšná. Jo? A nebrečí, pořád to nějak protočí jinak. Věřím tomu, že v neděli na Signě zase bude ohranej ten střed zálohy trošku jinak, protože klobouk dolů před Pepou Jindřiškem. Jak by řekl klasik, ty skluzy v těch letech, ale to, takže já jsem se bavil i s těma sigmákama předevčírem ještě před tím zápasem a říkám, no budou unavení, nebudou, a oni říkají, ty vole, ale oni mají ten kádr, on to točí, oni jsou dobří, na to vůbec jako nespoleháme, no a včera si myslím, že jim to bodlo do not, protože 120 minut v nohách nechtě budeš mít, ale já jim tleskám. Modrý, musíš si vypínat mikrofon, anebo zavřeře. Řvou tady děti, veď? No, tak jenom když nemluvíš, tak si vypínej mikrofon. Dobře, a oni přestanou žvát. Jo. Typuju. Oni přestanou žvát. Když až po pořadu, tak je to na hovno. Ale mě napadlo u té Bohemky, protože když se díváš na Baník a pak se díváš na tu Bohemku, a říkáš si, ole... Ty chceš jejich trenéra, viď? Ty chceš jejich trenéra. No řekni mi, je to hovadina? Je to, hovadina, protože Baník jede na jména. Jede na jména. Jo, a dokud takhle bude přemýšlet, že musí uspokojit lid a region a musí to být tyhle Vrba, nebo aspoň Hapal, dobrý životopis a tak dále, velký jména, tak nikdy nebude úspěšný, dokud si neřekne, jak chce hrát a nevybere někoho takového. Ale myslím si, že ten Baník prochází poslední týdny jako takovou masírkou, řekněme. A i teďka za toho Milana Baroše, za ten nápad dostali už dost, si taky myslím, že oni nějakou změnu přijmout můžou. A třeba já z tohoto důvodu tvrdím, že to není vyložená hovadina, že by třeba někoho v tom Baníku nenapadlo, že si toho Jardu Veselýho v létě třeba vezmou. Myslím si, že to vyloučený prostě není. Tak protože už jim taky dochází trenéři, no, Kozel, Páni, Smetana a další. Takže... Dochází jim trenéři, ale hlavně vidí za druhý, že to, co dělají, je vlastně celý špatně. Nic z toho, co je napadá, nefunguje. A teď vlastně máš na ksichtě nalepenýho něco, co relativně funguje a co by si taky chtěl mít. Teď samozřejmě jde jenom teda o to, aby si to sám potom taky neskazil. Jo? Protože to, že ho vezmeš, ještě neznamená, že si uspěl. Jo? No ne, ale vlastně jakože do naší situace, když se na to podíváš, tak to, co hraje ta Bohemka, to vlastně, když se podíváš na kádr Baníku a tak dál, tak by vlastně, jako jsme chtěli, tak nějak asi hrát no, mimo. Jasně, samozřejmě. A chtěli a měli, vole. A měli. Jo? Takže, a když to frajer takhle dokázal postavit a dva roky to tam prostě jako předvádí... pořád ve zlepšený verzi a teď si vymenoval, co vlastně za osobnosti mu odešlo. On z Kestla udělá hráče, že se tě na něj fakt baví dívat, na toho Kestla. Tak, nebo ne on, ale tak společně prostě pracují na tom, jasně, nechci jako... Jasně. No, a tak si řekneš, vole, tak kdyby si, a navíc víš, že Bohemka má problémy, tak kdyby si už teď nad tím přemýšlel a vyhlídnul si tam dva, tři hráče, kteří mají nějaké soustažnosti, a vzal si toho trenéra, tak mi přijde, že to je pro nás teď možná nejlepší řešení, jako jak se na to dívat. Ne, jako zní to krásně, jak mluvíš, jo? Já můžem to podepsat, ale já se obávám, že to není reálný. Já to podepsat do toho managementu, tomu Baníku, nebo... Ale podívej, tohleto je samozřejmě s tím musíš souhlasit. S tímhletím myšlenkovou jako tezí, nebo s tímhletím pochodem myšlenkovým. To je jednoznačný, ale teď se jenom zeptej sám sebe, nebo no to není jako otázka na tebe, je to otázka na ten Baník, ale tak jich, proč tam se to v tom klubu neděje? Proč tam se uvažuje tak jako doposavat a kam je to zavedlo? A to jsou vlastně ty prapůvody úplně všeho. A pak je vůbec otázka, jestli jakýkoliv takový nápad vůbec může jako v případě Baníku dopadnout a když už třeba by se k němu opravdu schylovalo a stal se, tak jestli to může vůbec opravdu.
Ano, je úplně na snadě totiž říct, že dneska Jaroslav Veselý, pokud je trenérem v kurzu, pokud je trenérem v kurzu, tak on bude samozřejmě taky velmi chytře rozmýšlet, kam, když už, kam poleze. Jo. Protože to jako bude samozřejmě zavřená Sparta, bude samozřejmě zavřená Slávie. A je pro něj zajímavá Plzeň aktuálně? Je pro něj zajímavá Plzeň? Já bych řekl, že moc ne. Já bych mu to nepřál, ten Baník, jako zní to drsně, ale v současné situaci, ať si to tam tvoří v Bohemce, já vím, že nikde to není růžový, ale těžko se mi o tom mluví, ale Slovácku bude zavřený. Kdo je dál ve špičce? No, měl by tam být jakoby ten Baník, jo, je pro ně, jako takhle, za mě je Baník zajímavější než ta Viktorka Plzeň. Tutově. Z hlediska můžeš to vystavět, jako potenciálu, můžeš jo, to být dlouhá špace. Absolutně, absolutně, jo, takže mě by třeba angažmá v Baníku totálně zajímalo, ale je prostě na snadě si říct, hele, a nerozmontujou mě tam tak trošku, když jako vím, jak to tam nešlo. Já si myslím, že mně právě přijde ten Veselý, že by se tam hodil i vlastně jako mentálně, že by se nenechal. On se neposere. On, je přes, on vypadá, že nám vylez někde ze štoly. Takže jako by se k nám hodil typově. On vypadá, že může stát v kotli stejně jako na lavice. A je to takový chlap, já mu dost často kurvím jméno, takže to se omlouvám, ale já mu říkám zelený, viď, občas. Už to tady padlo, no. Už to tady padlo, no. A tak to u mě jsme si snad zvykli. Ale prostě ví, že on 100% není posera, vzpomeň si, jak řekl, že na Spartu jedou vyhrát a tak dál. A prostě ta jeho mentalita je nějakým způsobem tady pro mě relativně ojedinělá, protože samozřejmě, že letos mu to vychází, ale on se nikde neschovává. Včera byl taky úplně autentický, jako řekne ti prostě, že víme, že lavička Slávky je uštěkaná, víme to, nejsme malí, nejsme děti, víš, jako z ničeho se nepodělá, no. No, je to dobře. A řekl bych, že prostě by ho ty lidi přijali, že by ho ta kultura přijala, že by to jako sedlo. I si lidsky myslím s majitelem, tak jak Pokud se budeme bavit jako o fanoušcích Baníků, tak já si myslím, že oni budou akceptovat všechno, co v nich bude budit nějakou naději. Jo? Že budou rádi za to, že klub se rozhodl pro něco, co na první pohled vypadá docela smysluplně. Jo. Takže to je asi ten prvopočátek, jako který aspoň by si jako v jejich očích, řekněme, splnil. Hmm. Ale znamená říkám, jestli to fungování skutečně jako bude, protože to nemůžeš 100% jako zajistit. No protože takhle, samozřejmě Milana zbožňujeme a je to Messi Baníku, o tom žádná, ale vole, jako reálně si pojďme říct, že ani zarytí Baníkovci z toho, že Milan přijde do šatny a dá jim motivační řeč, to bude fungovat jednou. A myslím si, Ondro, že tady ty reakce, že i mě překvapily, že byly spíš negativní, ale ne vůči Milanovi, ale vůči tomu nápadu. Jo. Zase pak sehrály roli na bazalech a už se od toho pomalu ustoupí. Já to taky cítím, že to nebude. Prostě. Přesně tak. Jako. No, ono je lepší, aby to nebylo, ale je to lepší pro Milana, je to lepší pro Baník, je to lepší pro všechny, aby to nebylo. Jo. Protože by to byl trošičku cirkus. Jo, přesně tak. A hlavně, co tím ten klub říká? Co je to za vzkaz? Hele, my prostě máme teďka problém, všichni to víme, nehrajeme moc dobře, nevyhráváme, takže vlastně teďka jsme se rozhodli, že najmeme Milana Baroše jako člena realizačního týmu, aby se to zlepšilo. Jakože vážně? Před zápasem si budeme Milan Baroš, klička a gól! Jasný. Což je super, jak říkám, jako jednorázově, ať tam přijde a dá jim jako... Ale ty vole... Ale víš co si myslím, že on, jak by mohl on fungovat? Jak by Milan mohl fungovat? Milan by mohl úplně výborně fungovat, pokud vystoupí veřejně v nějakém velkém rozhovoru a prostě řekne odplic, co si o tom všem do prdele myslí. Jako. Je otázka, nakolik je vlastně vázán s tím současným managementem a nakolik je k němu tudíž servilní. Řekl bych, že s panem Brabcem má velmi dobrý vztah a že nebude chybět účinně mu jako ostrej. Jasně. A proč by měl být proti Brabcovi ostrej? Ten jako vlastně... No, podívej, samozřejmě ale, já rozumím, co chci říct, ale to je i trochu případ Daniela Křetínského, dokud to byl skutečně problém. Vždycky ten problém u toho majitele jakoby začíná. Jo? On nikdy se ho to nemůže netýkat. Nikdy se ho to nemůže netýkat, protože on minimálně zodpovídá za to, jak je složený ten nejvyšší management jeho akciovky. Přesně tak. Jako.
A to prostě si neodpáře ze své odpovědnosti a tito lidé mu pak jako přednášejí ty výsledky, nebo respektive mu to provozujou a pak mu přednášejí ty výsledky. A tam už musí ten pan Brabec, třeba v tomto případě Baňku, musí začít, jako, nepochybně. Jenom, že tam jsou ty vztahy už tak propleteny, že si myslím, že spousta lidí má rádo, teď myslím typu Milana Baroše a těch legend klubových, má rádo Václava Brabce, ale nechcou mu říct tu pravdu do očí, protože no, už jasné. By ho z určitých důvodů a všichni víme, proč problém. By ho bolela. Ale to je ten problém. A jeho to musí bolet, protože jeho to bolí mimochodem i tak. Toho pana Brabce to bolí i tak teďka. Takže jeho to musí ještě trošku bolet. A musí mu to někdo říct, aby ho to bolelo, ale aby ho to pak už nebolelo. Proto se to říká. Prostě proto, aby se z toho nějakým způsobem... Jinak se to nezmění. Jinak hrozí, že se to nezmění. Jinak to, co tady zaznělo, pan Frajt, ano, to je trenér dorostu, bývalej, už dneska trenér dorostu Baníku, ten posíl, ten realizák a patrně i na základě toho se lze domnívat, že Milan Baroš už nepřijde. A pozor, ale jako zase za mě rozbiješ u devatenáctku, která je výborná, hraje skoro o titul, Marcel Frajt tam působí velmi dobře, bude u toho Ačka na pozici asistenta číslo 2, což jako, co si budem povídat, nechci to nazývat nějakým kuželkářem, ale není to nic extra. Není to úplně výhledově jako krok. Jo? A bavme se, ty jsi Ondro řekl, Jaroslav Veselý, já jsem pro, aby Baník přemýšlel trochu jinak. Já si dovedu představit, Podry možná bude souhlasit, Roman West, Roman Skuhravý v Podbrezové a tak dále. Trenéři, kteří nejsou úplně třeba, nemají takový jméno tady u nás v Čechách, ale jejich za ní mají vidět práce. Jenomže musí si nastavit majitel nějakou vizi, jeho výkonný ředitel, sportovní ředitel a dosadit si do toho tyhle lidi. A nedávat na fanoušky, co píšou na fórech a facebookích a podobně. Mimochodem, víš, co je vtipný, když si tady zmínil třeba jméno Romana Skuhravýho, který když přišel na Slovensko úplně původně, tady odsaď z Čech, tak byl vysmívaný s tím, že už vlastně z Čech šel, že tady byl vysmívaný. Jo? A to je trochu problém, že vlastně tady si poměrně rychle, jak si všichni myslí, jakože o tom všechno vlastně ví a mají takovou tu svoji pravdu, OK, v pohodě, tak vlastně strašně rychle si zaškatulkují nějakého člověka, odsoudí ho a jako nemyslím si, že by tady měl svým způsobem Roman Skuhravý třeba, když jsme to jenom nadhodili, na růžích usláno. Přesně tak. A, prostě a Žilina ti vezme Jaroslava Hinka. Tady podle mě který je tady taky vysmívaný. Ano, ano, přesně tak, proto to říkám. A 15 ligových klubů nebude vědět v Česku, kdo je Jaroslav Hinek. Tak je to tady smutný. Mimochodem, ta Žilina teďka hraje čtvrtý štráv a jako jen bych doporučil, když oni to lidi, kteří to tady sledují, tak to budou znát. Jenom si rozklikněte ten jejich kádr. Jo. To normálně hraješ prostě s klukama, který jsou sotva dospělí. Hele, Pavel Vrba to zjistil v červenci, když mu tam dali trojku v Havířově a jenom koukal, jak ti kluci tmaví 17-letí, 18-letí je rozebrali na padr před Celticem. To je samozřejmě, že na tu Žilinu se snažím koukat, jak to jde, on je to samozřejmě blázinec. Je to hokej šílený, ty kluci jsou opravdu jako chyboví ještě, jo, nejsou jistý, to je všechno pochopitelné, je všem 20, 19, jo. Ale je to i o tom, že v těch klukách je obrovský. To je, v tomhle tom je ta Žilina velice chytrá a je to práce pana Antošíka klobou dolů jako za to, čemu se rozhodl, byť to bylo i trochu pod dojmem, že dělal jakýsi audit ve svém klubu, který takto dopad, řekněme, ale protože, o čem to je, mladý hráč je nositelem naděje a příležitosti. Obrovský. Starší hráč oproti tomu je nositelem jistoty, stability. A vlastně tvůj úkol je, aby si tohleto co nejlíp vybalancoval. Ta Žilina se rozhodla pro naprosto jednu totální cestu, to v pohodě, je to z ekonomického hlediska a tak dál, ale každý klub, a třeba je to případ Baníku, tohleto musí velmi dobře vážit a balancovat. Vlastně význam toho mládí v tom týmu a význam toho stáří, řekněme, v tom týmu. A jak to skloubíš, s jakým trenérem to skloubíš, co bude vlastně ten tvůj výstup, jak na tom chceš vydělávat a tak dál, protože se na tom vydělávat dál. OK, pojďme dál. Zase jsme se rozněžnili, nicméně u Baníku, což je fajn. S Libercem 0-0, nedalo se na to dívat, viděl jsem to, ale jakože byla to újma na zdraví vlastně. Přišlo ti to? Nelíbilo se ti to? Ne, to by se to líbilo? Já jsem to viděl a jako já asi, jak už mám dneska ty nároky na Baník posazený trošku jinde, tak mě to vlastně neurazilo. Já jsem si říkal, OK, s tím jsem tak trochu počítal, ale jako ten Baník byl hrozně blízko vítězství, jo, z mýho pohledu. Když jako... Ne, jako ale... Ne, hrajem proti deseti a jsme hrozně blízko vítězství, no tak v tom případě si zaslouží zajíce.
Já vím. Žádný si zaslouží zajíce. Je to vlastně trochu hrozný, co říkám. Je to vlastně trochu hrozný, ale v této fázi Baník skutečně je dneska. Jo, je to vlastně neumětelství a zoufalství a zmar. A já chápu, že když se do něj dostaneš, tak se z něj strašně těžko leze v jakýmkoliv spadu. Najednou netrefíš nic, prázdnou bránu, tohle vole. Vlastně... Takhle, on ten Tyžany patrně netrefí nikdy nic, protože on to není útočník mimochodem. Jo? No, není útočník. Jo? Já nevím, jestli to Pavlovi někdo zapojil. Nebo... On je stoper, on je původem je stoper. Jako fakt, který, to mi nevím. No jasně, který hrával, no a ono to málo lidí ví, já jsem dokonce si dal tu práci, protože já vám něco řeknu. Mně se ten Mou Tyžany líbí. Je podle mě výborně stavěný, je to skvělá figura a je velmi výrazný na tom hřišti a velmi jako takovým správným způsobem přitahuje ty balony a je fakt takový jako silný. Já proti němu teda nemám vůbec nic a naopak v něm vidím poměrně velký potenciál. Ale tak problém, kde to jako je, že on není původem útočník, on je obránce, je možná šestka, když už, na co by se musel trochu vycvičit, ale není to prostě útočník. Proto on nemá techniku, je nemůže hrát šestku, proto, ty vole. No, jako já si myslím, že tím svým výrazem a tou sílou by teoreticky při nějakým vývoji určitě by to byl, velmi, velmi zajímavý jako stoper s potenciálem. Jo? Co je problém, on se samozřejmě v těch situacích bude chovat vždycky problematicky jako útočník. On to nebude dávat, protože prostě na to není zvyklý. Protože se neumí do toho jako obou. Jo? Bohužel. Protože to nemá v sobě to pochopit, ten je to jiný post. Ale už by taky něco dát. Když toho má tolik, to jsou dvě, tři šance na zápas v podstatě. Ale nevím, celý je to jako divím se, že řekneš, že to vlastně si s tím byl nějakým způsobem spokojený. Jako víš, že já už dneska ten Baník cítím. Jako, že je fajn, že jsme nebyli vůbec v žádným ohrožení, jo. Ale to svědčí o tom, že ten Liberec je zoufalý a že bylo dobře, že jsme Luboše Kozla nenechali nás dál týrat. To aspoň jako jedna dobrá zpráva z toho zápasu. Mimochodem, když tam ten halvolej na hranici tý 16 kopal, nebo co to bylo, vole, tak to ten mladý zaplať pán bude to chytil. Ta se táhla, pozor, ale. To bylo nebezpečný, to tam mohlo zapadnout. Takže to byla jejich jediná střela na bránu snad, nebo já nevím. Ale ty vole, ten náš jako tlak, netlak, vole, a zase znovu, ten nevýraz, vole, to je to nejhorší, že to je prostě absolutní nevýraz. Ty vůbec nevíš, co se bude dít, vole. Ty vůbec nevíš, jakože, hele, tady, jo, ty hraješ se mnou, tak já ti to přihraju teďkom, jo. Ale mě to nedávej zpátky. Ale to je křeč. Je to křeč a taky to má ještě jeden takový odběh, jako jinou uličku. Já jsem třeba překvapen, že vlastně v této chvíli, v této fázi sezóny dojde k poměrně dost razantnímu zásahu do sestavy. Na úkor těch starších hráčů. Já bych řekl, že tohle je právě jejich chvíle, jako jo, pomalu, nebo začíná to. Já vím, že jsou v průseru a že oni ten průser se snaží nějakým způsobem vybírat a řešit a že třeba za spoustu těch průserů můžou i ty starší hráči, ale tak jenom tvrdím, tak proč tam ještě furt vůbec jsou, proč to někdo neřeší? Proč to vůbec ale horší, neřeší horší než předtím to nebylo, takže jako tohle můžeme říct, že se to povedlo a minimálně třeba je to začátek něčeho do budoucna. Co, to čím bych se, počkej, nevím, to uvidíme v létě, ale čím bych se zaobíral, je když se po zápase zeptáš Eldara Šehiče, co říkáte na ty změny a na tu sestavu, no já se to dozvěděl dneska a víc jako to nemůžu komentovat, tak já si v hlavě říkám, počkej, tak neměli jste 14 dní pauzu. Neměli jste střídačku, jsem si přečetl zápis a říkám, já hraju. Jo, a počkej, byli 3 dny v Polsku spolu, tak jako co tam jako dělali? Že dali žurek? Jako 2 razy pro šepana? Najednou mě hlasatel říká, vole, že jdu hrát, tak já, vole. Tak jdu? Možná to blbě pochopil, ale no, já se to dozvěděl dneska, ty vole. To mě taky překvapilo, mimochodem ten výrok, ale já jenom chci říct, ty už teďka reálně hraješ o záchranu, o tu záchranu budeš hrát do zbytku sezóny, to je asi nevyhnutelný. A jako to, že teďka ty kluci relativně zafungovali, já jako problém mladých kluků je nestálost. Je v nich obrovská naděje a velká perspektiva a ta příležitost, o který jsem mluvil před chvílí, ale je tam nestálost a já teda si kurva nejsem jistý, aby náhodou jim to taky trochu, aby si ty kluky nezničil.
pojedou příště ven prostě. A, hele, ale teď a si trošku protiřečíme, protože tady se taky bavíme, jestli někdy chceš udělat ten tah a ten řez, při vší úctě Jirka Fleischmann, Honza Laštůvka, tak prostě nastal. A nebo třeba ne, třeba se k tomu vrátí. Ale to musí být balanc. Já tvrdím, to musí být pořád balanc. Jako. Furt to musí být v nějakém balanci. Tohle to z toho necítím prostě. OK, pojďme dál, jsme trošku zacyklený. Takže získali jsme bod s těžkým soupeřem doma, dobrý. Prostě jsme si tak nějak jako vlastně, že pojistili, že to 15. 14. místo budeme hrát. Je to tam vlastně jako fakt velmi zajímavý. Těch posledních 5 družstev, do kterých teď platíme. Posledních 5 družstev z posledních 5 zápasů získalo 3 výhry. Tak to si, a Teplice proti Hradci 1-0 teď, že jo? Zlín teď 5-1, vole. Normálně se utrhli nesmyslně. A Pardubky jednu výhru minule. Tak Zlín Budějce to byla erupce, ne? Zlín nedal 5 gólů v jednom utkání podle mě 35 let. Taky podle mě nehrál 35 let 89 minut proti 10. Jako. No, ale i tak to málo, kdy skončí 5-1 jo, proti 10. Jo. Takže samozřejmě to jako dejme jim kredit. Čímž se to ještě víc zašmodrchalo, NEP Pardubice 22, Zlín 22, Teplice 24 a Baník 26. Už jsme na dostřel. Brno 27 a Budějce 28. Krásně vyrovnané. A je potřeba si říct, že Baník má zdaleka nejhorší los. Já o tom mluvím. Ale... Já o tom mluvím. Ale já ti chci říct, že teď jdeme vyhrát na Slovácko. V pořádku. Dobrá, já tu výzvu přijímám, dávám jedničku na Slovácko, s dovolením. Děkuju. Slovácko včera plichtilo z Jabloncí a poslední dobou už mi taky přijde unavený. Je to náš neoblíbený soupeř, ale to je takový to, že přesně proti těm to najednou nějak 1-0 vyjde. Dobře, dobře. Jo. Dobře. To je jenom taková moje pocitová. Já jenom bych chtěl říct, že Martin Svědík není teďka úplně v dobrém rozpoložení po prohře na Bohemce a remíze v Jablonci, byť myslím si, že tu remízu v Jablonci ještě relativně jakž takž umí jako překousnout, ale ten víkend bere jako hoši, doufám, že mě nechcete nasrat ještě víc. To si nikdo z vás nepřeje. Chceme Svědě, připrav si z prostoty, co umíš. Budeš do prdele. Klokán skončí čtvrtý, máš smůlu. Budeš si to muset nahrát někde jinde. No, a pak tam bylo Slavia Olomouc, tak to teda, Michale, chci ti říct, že tvůj tip na plichtičku 0-2, vole. Nepozor, nebyl to špatný tip, protože tohle to... Ne, ty vole, po výsledku 0-4 nemůžeš říct, že to byl špatný tip. Podry, ty dokážeš obhájit cokoliv. Tebe až po jednu k soudu, tak... Ne, Baník hrál dobře, protože... a Olomouc byla blízko vítězství. Baník nehrál dobře, ale hrál tak, jak jsem si tak nějak, že mě neurazil. Jako, jo, víš, protože už prostě to tak nějak trochu čekám. Ale co se týče té Olomouce, tak se podívejte, jak vypadal první poločas. Je pravda, my jsme s Podry, jenom uvedu Ondru, my jsme s Podrym na tohle debatovali, já jsem říkal, ty vole, ti byli jako špatní 0-4 a Podry mu se to líbilo víc než mě teda. Samozřejmě, že se jako... čekalo, než se to odšpuntuje. A v momentě, kdy se to odšpuntovalo, tak se to celý posralo. Tak ta Sigma odešla z toho zápasu, souhlasím. A je to zklamání, z tohohle pohledu je to určitě zklamání, ten druhý poločas, jaký odehrála Sigma, ale ten první z taktického hlediska byla Sigma dost důsledná. A opravdu ta Slávia se do ničeho velkého nedostala. A já vím, že to je hypotéza, vím, že se to nikdy nedozvíme. Ale podle mýho, pokud by Slávia ten gól v závěru prvního poločasu nedala, tak by vlastně se to mohlo tahat ještě poměrně dost dlouho. A ten typ Michalův, to víš, to prostě... Cholera. Cholera, Štěpáne. No, mohlo, ale vlastně jako jenom by se čekalo, dobře, tak by to nebylo 4-0, ale 1, vole, nebo 2-0. Protože ta Sigma jako dopředu, že jo. Čekalo, já nevím, jako bavíme se tady o nějaký Slávii na jaře. A ta není prostě 100% spolehlivá. Prostě není, jako... No dobře, není, ale není ani úplně jako nějak děsivá, jako jo. Což no, ježišmarja, prostě... to neříkám, ale dá se do ní dostat. Předvedla to teďka Bohemka. A, co, jasně. Ale podívej se, nakonec to zase ukopali.
Víš? A to znamená, musíme jim dát kredit za to, že když nic jiného, když jim to nejde fotbalově, tak jim to jde tím srdíčkem. Pozor, a byl to skvělý zápas. A mimochodem byl to velmi dobrý zápas i od té Slávky. Ale jenom v lize by tohle to znamenalo ztrátu 2 bodů, mimochodem. Ale hraješ pohár, no, tak prostě víš, že tam je ta třicítka navíc. Jo. Nevím, jestli si na ní těšili slávisti. Jako asi si řekli, na ní netěšili, ale když prohrávali, tak se na ní těšili. Že v ní vůbec půjdou. No o tom se hádat nebudem, prostě tak 4-0 je 4-0, vole, a to prostě asi jako... Občas výsledek může trochu zavádět. Dobře, tak 40 minut to zavádělo. Tak nechám tě tvý. Chceme se ještě k něčemu vrátit z toho minulého kola. Asi jako, že Teplice vyhrál 1-0, tak to je taky zázrak s tím Hradcem na červenou kartu. I? Tu ztrátu Plzně už taky tak nějak jako očekáváš, takže zase tak překvapivý to. Ty vole, já zveřejnil Plzeň, že bude přesně remíza a píše mi hned Vidrísek. Říká, ty nám moc nevěříš, vole. Já říkám, tak... Sorry. Ne, to se už rozstřílíme. Tak pak už nepsal po zápase. A hned mi píše Limba a říká, jo, no 0-2, to je rozumný, vole. To asi bude stačit. A, no, takže ten je asi víc v realitě trošku ponořený, než lidi. Je tam delší dobu, no. Je tam delší. Lidi, kteří jsou mačatu. No tak co s tou Plzní? Tak je to asi hotový, že už prostě je to jenom na ten boj o to třetí místo, ne? Co se trvačností dojedeš na bronz, jako já to jinak nevidím. No, ty vole, jako hele, aby ještě ani o to se jako to ne. Nějak nepřipravili. Já si taky myslím, že ne, ale vzhledem k tomu, jak obtížný zápasy vlastně těm nadstavě budou čekat, tak tam u té Plzně si neumím představit, koho ona schopná porazit, jako z těch týmů nahoře. To je pravda, ale no, jakože je tam rozdíl, jo. Musí porazit Bohemians, jo, když tam budou. A ty s nima prohráli nedávno doma? Vlastně, no a tak jakože zase prohráli trošku se smůlou, to pojďme si říct. Vole, ale ztrácíš body v podstatě už každý víkend, teďka se dá říct, jo. Jako jo. To už není smůla. No, to ne, to je už pravda. Tak přijede Plzeň na Baník, tak tam uvidíme. Za nedlouho. Dobrý, pojďme si nasázet asi, nebo je nějaký téma ještě, který musíme nutně... Co ten Fúsek, jenom v rychlosti? Tak je to prestižní, je to velice prestižní, to by se asi jako říct mělo, protože pro český fotbal je to opravdu jako velká role v jednom z nejvyšších orgánů vůbec evropského fotbalu, to je jasný. A teď je otázka, jestli se to vůbec dá zhodnotit. Já mám trochu obavu, aby to nebylo jako trochu taková ta vyhraná osobní ambice Petra Fouska, aby skutečně z toho pramenilo něco ve prospěch českého fotbalu. Doufám, že to tak bude. I to tak jako prezentujou, tak snad ano. Ale je to ještě, je to něco, co se tak nějak očekával, on už když šel do těch voleb na šéfa Fletcher, tak to, aspoň v mých očích, to byl jeho největší benefit, právě tady to renomé, jo. Tady ty kontakty a vliv, jo, začalo to finálem konferenční ligy, jestli se nemýlím, pokračuje to tady tím, tak to je jako všechna čest, ale my potřebujeme to B, ať se to přenese prostě do Čech. No a jak, konkrétně, jak by se to mohlo, či mělo přenést? No ono, tohleto jsou diplomatické věci, jo? To znamená, podaří se ti prosadit třeba jako teďka nedávno to finále v Edenu konferenční ligy, jo? Takže jsou to věci, které třeba český fotbal nemusí, nebo běžný fanoušek nemusí možná až tak jako prožívat silně, ale třeba ta fotbalová generalita to vidí jako obrovský progres, nebo obrovský úspěch, to je jasný. Mimochodem jako to, že se hraje finále evropského poháru v Česku je opravdu velký úspěch, jo, z diplomatického hlediska. Ale co skutečného a dobrýho to jako přinese českému fotbalu? To je otázka, o jakých tématech se budeš bavit. Protože to, co vlastně my tady řešíme, je nějaká infrastruktura, je to nějaká ekonomika obecnější a s tou ti nepomůže pohlavár jako člen výkonného výboru UEFA. Jo. Mm. To bohužel ne. Ale když se budeš v červnu trápit v mlze na Faerských ostrovech a přijde penaltička, tak už si řekneš, aha. Jo? Budou slavit na 1-0 Frankovi kluci takhle.
Tak už se pak můžeme bavit o něčem. Ty vole, tohle je pořád. Jak já pak mám jít na ten fotbal a někam no, se... nechoď, nechoď. Nic. Jenom na hokej, jak já. Jinak ten Alexander Čeferin, zajímavá... To je řízek. To je řízek. Super. Hodnotíš ho pozitivně? Jo, vesměs jo. Jako. Pro mě je to figura taková, jako takovej... Jako má fluidu, má charisma obrovský. Myslím si, že je, jako, je to typicky figura pro vedení ve velké instituci na tu řídící funkci. Já jsem ho zažil osobně, proto o tom takhle mluvím. A i přímo v osobní komunikaci asi 2 minuty prostě. Je, na cigáru. Je to opravdu, ne, přímo na sídle UEFA. A je to jako... Jak to říct, je to člověk, který je přesvědčivý, má tah na bránu obrovský a myslím si, že to předved mimo jiné i v celém tom případu jako té superligy. Třeba tohle to já mu dávám velmi k dobru, tak jak se k tomu postavil, k tomu celému. Jak ochránil víceméně svůj zájem, což znamená evropský zájem. Hmm. No to je celý, je to strašně jakoby zajímavý. Doporučuji na Apple vlastně 4-dílný film o tom. Mimochodem Superliga dostala velký o slabení, když... A já si myslím, že to s tím bude souviset, s tím Juventusem. Já si myslím, že to bude jedna z věcí, která vlastně jako to rozpoutala. Tažení proti Anělimu. No, člověče. To už zabíháme hodně daleko, protože samozřejmě tohle je věc i vyloženě italský prokuratury, nebo tý římský, řekněme, nebo turínský, ale jo, takže kam až tyhle ty vazby jako vedou a zabíhají, ty vole, to jako je těžký to říct, ale je klidně možný, že takováhle ta konstrukce může být, no. Zeptám se Pavla Nezvěda. No, mu bude určitě hrozně vykládat o to. Proč by ne? Helen, bude smutný teďka. Život je dál, vole. Jasně, jasně. Tak jako žádný dveře se nezavřely, jako na chvíli, vole, co? Na chvíli se zavřely úplně všechny dveře. Právě, že ne, jako. Víš, že to tak vypadá. Rozumím ti. Ale tahle parta hraje jinak. A vždy, když je někde ten, kdo tě jako na tebe plive, tak někde jinde je druhá strana, která ví, že... To třeba taky bylo trochu jinak a tak dále. Takže to už je prostě úplně jiná jakoby hra. No nic, tak Superligu probereme zase někdy příště. Prosím tě, Lampard se vrátil do Chelsea, tady všichni chtějí, abychom se o tom bavili. Ty jsi tady jako mimochodem, no ano, to, co se děje jako mimochodem v evropském fotbale teď, v tuhle chvíli, třeba v Premier League, ale i v Bundeslize, kde se vlastně měnil v Bayernu trenér, to jsou podle mě obrovský témata. To, že se vrací Lampard do Chelsea, tak dobrá, tak jenom krátký statement. Myslím si, že to je pěkná hovadina. Já nejsem, aby to bylo správně pochopeno, já jsem se to několikrát, nejsem fanoušek Lamparda jako takovýho. Já si jen myslím, že prostě v případě, kdy Chelsea se rozhodla pro angažování Franka Lamparda v tom prvním momentě jako hlavního trenéra, tak se k tomu ale pak neměla stavět potom takhle. Protože když si bereš prostě do čela klubu jednu z těch nejvýraznějších tváří, které jsou nejvíc vidět, takovouhle klubovou ikonu, tak už musíš trochu být jistý v kramflecích. A ne, že ho pak rozmontuješ před lidma, slíkneš ho do naha a vyhodíš ho do popelnice, kde ho ještě zastřelíš. Jo? Takže to, co teďka dělají, nerozumím tomu upřímně. Nerozumím. A nerozumím ani tomu vlastně, proč on by to měl přijmout. Co se stalo? Tady někdo píše jenom do konce sezony, ale to asi ne. Jako, ale už jenom mít právě... uména Frank Lampard jako caretaker manager, vole, tak to je špatně. Jo. OK, co Messi a Barca? Je to velmi reálný, podle všeho. Je to velmi reálný, že se vlastně i s rodinou přesune zpátky do Barcelony, protože prý rodina o to stojí a on má být v úzkém kontaktu s Barcelonou a vrátit se tam jednoho dne. Nepůjde do té Ameriky, není to všechno jenom takový jako... Ale může být. Jako... Protože v Americe je, že se na ní složí všichni. Tak to je skvělý. Ježišmarja, komu se tohleto vyplatí, pro boha živý. Na fanoušcích v Americe? Mm-hmm. No jo, já vím. Komu se to vyplatí? Chceš jako to spočítat? Já vím. Ale to je jenom tohle prostě. Cože? Že to je jako jenom, když koukáš na to optikou jenom toho, co prostě ti přinese ten merch, ty vole, nebo to jméno. Ale jako ty se nedíváš jenom na merch, to se díváš na prestiž tý ligy, tak Messi ještě umí hrát, ne? Jakože to není jako... A to už právě je to, proč to nechápu. Myslíš, že
Lionel Messi ti tak zvedne prestiž americké ligy? Myslíš si, že jo? Já už o tom mám prostě reálně pochybnosti. Kámo, vole, ty jsi blázen v některých věcech. No, jasně. Tak za prvý, teďko o něm točí ten film. Až to vyjde ven, teď vyhrál to mistrovství světa. Celý svět teď jede fotbalový Messiho. Jede tam brutálně ženský fotbal a tak dál. Či kdyby ho tam koupili, víš, kolik je jeho Američanů, vole, v Americe, který nemůžou... A jo, to rozumím. Tomuhle rozumím. Desítky milionů po celé Ameriky, který hned... Jedeme si, vyprodáno od Minnesota, vole, přes Vancouver až po Miami, vole. Jo, a je to jenom... Je to v úvozovkách, vím, že to není jenom, ale z mého pohledu je to jenom z téhletý optiky. Z optiky zájmu jako o to, z optiky jako řekněme nějaký komerce, OK, ale proč bych si já jako klub měl brát Messiho jinak? Ty rychle zapomněl na to, co předváděl v Kataru, ne? To nebylo a víš, jako... proč? Protože vidím, co předvádí teď Paris Saint-Germain. No ale tak Paris Saint-Germain je trošku specifický. Klub. Aha, takže je to trochu sráč, jinými slovy, ten Messi. Tak tam jsou sráči všichni, na tom se shodneme. Proč by měl být sráč? Já bych ho prostě nechtěl. Fakt já, ne, nikdy. Nikdy. Proč byste ho měli chtít, toho Messiho, reálně? Jenom kvůli té komerci. Proč bys měl chtít nejlepšího hráče fotbalu všech dob? Který končí? Týmu? To je otázka. Který končí? Ale jak to, že končí? Proč končí? Kdo to říká, že končí? To říkal on, nebo to říkáš ty? No, já si myslím, že on bude končit, jako. Tak jednou bude končit, to je pravda, no. No. A je to brzo. Ty vole. Brzo to bude. Ale proč by to mělo být brzo? Tak vole, ty potřebuješ prostě zase něco novýho, tohle. V tom PSG je to takový makový, vole, tohle zklamal se třeba, vole. Protože on potřebuje. To je zase, on potřebuje. Mě to nezajímá, co on chce. A proč je to nezajímá? No, protože já neřeším, co on potřebuje. Já řeším, co potřebuje klub. Já nepotřebuji jakoby tahat z problému Messiho. Nějaký klub potřebuje Messiho, bez pochyby. Já si nemyslím prostě. Jako Amerika, která je roztažená už dneska reálně, je Amerika roztažená nejen na těch dvou světadílech, na Severní a Jižní Americe, myslím ta MLS, ale už se ti roztahuje i do Evropy, i na evropský trh. Tak nevím, proč by si měl brát prostě skoro 40-letýho frajera. Nemá tolik. 87. Já tě snad vypnu. Klidně, stejně to budeme za chvilku ukončovat. Nedává mi to smysl. Je spoustu věcí, o kterých opravdu jako mluvíš velmi rozumně, klobouk dolů. Ale tady, vole, meleš teda strašný hovna. Je to, a vem si, že tady ten prapůvod je taky jenom o tom rozumu. Je to jenom o tom rozumu. Nechtěl bych ho z rozumu. Z rozumu prostě. Já nevím, co by mi přines dobrýho ten člověk. Kromě toho, že bude teda ten zájem o něj. Veškerej. To jo, to je hezký, ale to mi nevyhraje patrně zápas. Nevyhraje mi to vůbec nic. Jo. Já jsem viděl Paris Saint-Germain teďka na jaře, jak to vypadá, po tom, co se vrátil opravdový král Messi z mistrovství světa. Opravdový král. A obdivoval jsem ho za to, jak to dotáh. Jednoznačně. Ale to je někdo úplně jiný teďka. Ale tam čet, vole, trošku formuje to prostředí. No, ne, trošku hodně. A jak to bude formovat prostředí v Americe? No pozor, jako když si najdeš tým, kde oni ho přivítají s otevřenou náručí a 10 frajerů bude na něho makat jak Argentinci, budou žrat trávu a on tam přinese ten faktor X a společně budou vyhrávat, tak proč ne? Přesně tak, vole. Já vím, že Argentina je něco jiného srdce, než být někde v MLS a že tam asi nebude takový vztah k tomu, chápu tě. Ale já jsem neobjektivní, já ho mám rád dlouhodobě. Já jsem taky nic nemám. Ty vole, ale přece nemůžeš jako fakt říct, že by ti nic nepřines frajer, který tady, vole, 20 let. Kámo, otázka na tebe teďka. Představ si, že budeš pumpovat prachy do nějakého klubu. Svoje prachy budeš pumpovat do nějakého klubu. Někde v Evropě. Budeš tít, zrovna to bude klub třeba, který bude mít ambice vyhrát ligu mistrů, vyhrát, já nevím, třeba italskou ligu nebo anglickou ligu, to je jedno. Tak si vezmeš Messiho teďka? Teďka si vezmeš Messiho? Ne, já si musel bys to, vole, trošku víc rozvést, na to tady nemáme čas, jenom bych říct, vole, takový makový klub, každý to prostředí je jiný, jo? Ronaldo vyhořel, OK. No, proto ti říkám, že to bude klub, který bude mít ty největší ambice, protože já si neumím představit jiný klub, kromě té Ameriky, teda mimochodem, z hlediska trhu, jaký by vlastně vůbec si ho mohl dovolit těma prachama. No už právě, tam začíná, je Amerika daleko rozumnější než Barcelona. Já to vidím tak nějak plus minus. Sou.
Víš, v Americe ještě za září, v Barceloně si myslím, že ne. Ale třeba tam to zrovna má rád, nebo má k tomu ten vztah. Určitě k tomu jako bude mít vztah a bude to mít rád, ale tam jako nevím. No. Jakože jsem na to zvědavý, byla to hezká debata, absolutně spolu nesouhlasíme. To je tak, jako kdybych se měl včera bavit s rozhodčíma, vole, na zápase Hradec, jak hrál u nás ve Vítkovicích, to by je rozšvíhal na sračku. Kurva, frajer úplně do prdele, vole, do puku, do píče, vole, ty to nevidíš a řekne, že to je normální gol. Já jsem myslel, že to rozšvihám celý ten... Musím ti k tomu říct jednu příhodu. Byl jsem zrovna v tu dobu s Radkem, s Plyněrem, na Slávii a tohle to jsme viděli spolu a Radek sám se takhle odklonil od toho monitoru a říká, já bych to neuznal. Radečák. A proč mě psal do skupiny, vole, že to nebylo kopnutí teda? To je teda pokrát. Tak, ale jsme se o tom bavili a já mu říkám, ale já si myslím, a to vůbec to jako neznám, ale já mu říkám, já si ale myslím, že já bych to spíš uznal. Já bych to fakt spíš uznal, protože vlastně ty jsi vůbec... Ne, tak jak mohl tu brusli dát pryč? Jako to měl přeskočit ten puk, jako, nebo někam... Děláš si srandu? Prostě. Děláš si mi srandu? Já jsem schopnej tam jet, vole, a ubodat tě, ti říkám. Není to, to už si po Aleši Pavlíkovi druhej. No jasně, jakože do prdele, tak frér kopne, vole, v prodloužení do prdele do puku, který skončí v bráně. A ty mi řekneš, že... On to nekop. On to jako by řekl. No, ale všichni hokejisti, vole, se teď smějou, až se za břicha popadají. Ne, řeknu ti hnedka proč. To byl jediný způsob, jak tam doklouzat. Tak si se zbláznil úplně. Hele, myslím, že zrovna Kuba Voráček to vidí podobně jako já. S Kubou Voráčkem jsem teďkom stál, vole, o víkendu. Ne v tramvaji, vole, v klubu. Dali jsme si pár drinků a ten samozřejmě, vole, Vítkovici moc nefandí, takže ten to řekl jenom, aby mě nasral, protože jsme se bavili, ne, vole, ne, nevyhrajete, vole, do prdele, vole, Kubo, neser. A tohle to je šílenství. Tohle je absolutní šílenství, vole. Ale on jede tou bruslí takhle, on neudělá jede, vštejn. Jede, ale mně to přišlo jako placírka taky, vole. Ne, jako. on si tam překročil tou bruslí, aby, vole, měl co největší plochu a kopl do toho puku. Ale on objížděl golmana? Ty jsi zbláznil. Hej, to jsme zabrousili dneska hodně někam jinam. On objížděl golmana, jel pryč, jako. On byl prostě na procházce a jel pryč prostě a věděl, že... Já to se nedá poslouchat, ten blázen. Je slušnej matroš, vole. Messi, teď tohle. Počkej, tak... jako ty z toho Messiho chcete vracet zpátky do hry? Ne, ne, ne. Ty jako to i Messi, který v životě neviděl hokej, by souhlasil se mnou. Ne, vole. Říká, ale já si chci hokej, může dávat goly nohou, jo? No, jako můžeš. To je právě to šedý pravidlo, který fotbal taky můžeš, nějaký má. Vědětí můžeš, když prostě celý zápas to pomrdali, vole, ty rozhodčí. Počkej, vole, jedu příští zápas do Vítkovic a jdu rovnou k šatnám. Padíka jim tam vysolím a pojď, já to švíhám na sračku. Kolik se platí? Myslíš, že ta série se bude vracet do Vítkovic ještě? Když ne, je hodně tenký let. Když ne, tak to odskáčeš ty. Jsme domluveni. Korekt. No prdele, nic, strašlivý. Pojďme to rychle nasázet, ale fakt strašlivý. Jakože tohle to udělat, Podry dneska dostane antizajíce. Kdo to tady je? Tady ten Maki.cz. On takhle, jede. Takhle jede prostě, tak ta brusa se ani nehne, on prostě jenom jede. Já vím. Hele, Messi je na hovno a tohle byl regulární gol. Rozumíme si. Jako? No, pojďme jako... to nasázet, díkej. To jsou všechno věci rozumu. Vy to berete se zřídit za bílého dne, vole. Já vím, že jsou Velikonoce. Ne, vy jste hrozně emoční lidi, já jsem absolutně neemoční člověk. My jsme z Ostravy, no, tak se nediv. Kámo. Tohle mi nedělej, ty vole. Slovácko Baník jednička. Tak je mi celý den zlé, vole, tak Slovácko Baník jednička. To si dej, ať máš po tiketu hned, než začneš. To je dobře. Co tam ať to odpointuju úplně totálně. Je tam Mountfield, Vítkovice, vole. To bude taky jednička. Kopnutej puk, uznaný gól, regulér. Pak, ježišmarja. Viktorka Jablonec 0-2. Ty vole, to jak jsem kamarád se spolu nějakém, vole, tak taky asi ho vyzvu. Neprohra Jablonce v Plzni teda. Počkej, neprohra Jablonce v Plzni, jo? Takže jo.
No A a co si ještě dvojka. A zatím ještě nic dalšího, Slovácko. ale... Jo. No to Slovácko, no. A já pak, ty nevím, to jsou těžký zápasy teda. Tak já zahraju dvojku na Slávy v Boleslavi, to je docela dobrý kurz. 1,45. Jo. A i ta Sparta v těch Pardubicích, to je taky dobrý kurz. Relativně. Ty vole, to je zápas, víc. Myslíš, že Viktor Budinský to nevychytá, jako by to vychytal Florinica, jo? Já myslím, že teďka ta forma té Sparty je taková, že to tomu asi jako Pardubice čelit úplně nedokážou a hlavně i proto, že oni nemají dobrý, proti takovému soupeři nemají dobrý střed zálohy. Oni mají obecně velmi jako herní hráče, ten Janošek s Zlatým jsou skvělý, ale myslím si, že to nejsou hráči do těchto zápasů úplně. OK. Zbrojovku doma s Hradcem nechceš asi dát? Liberec se s ním taky ne. Takže to je hotovka tohle? Stačilo, stačilo. OK. Tak já to tam pošlu. No a Zajíc se dostává kdo? Jaroslav Zelený. Zvaný Veselý. Jako, on si ho to říká určitě. Tyhle, tak Zlíneček vyhraje 5-1 a Vukadin Vukadinovič nic, jo? Nevím. Je to málo asi, no. No. Chramosta dává hezký góly. Tomáš Jipšman, ty vole, nejstarší střelec ligy. To mě napadlo. Tomáš Jipšman, nejstarší střelec v historii ligy. No. Každý, když teď dá gól, nejstarší střelec. Ne, ne, Mára Matějovský ho může předehnat. Jo. A on jenom pozor, on je jako poprvý, jo, on tenkrát, jak dával ten gól na Baníku, tak mu vlastně nebyl přiznán, takže on teďka teprve oficiálně jím skutečně je a stal se jím teď. Takže budeme vzpomínat ještě na nějaký důchodce, kteří dali gól Baníku, jo? Chceš to špičkovat do nesmyslu. On ho teď dal ale Slovácku, takže... To si posedu. Ah, jo. Nevím, Veselý, vole, dneska to rozhodnu já, nasraz mě moc. Jarda Veselý, tleskáme, bravo, příští trenér Baníčku. Já to s ním zajdu dohodnout, mám to kousek. A s Vaškem to nějak domluvím. Možná už po víkendu to bude třeba, tak jestli máš čas, tak rychle. Jarošku, trošku na to spěcháme, vole. Vy co děláš v pondělí? Šmigrust? Ne, ne, ne. jestli bys na chvilku mohl dva, to je jenom pár zápasů. A... nic, jo. Bylo to skvělý zase, kluci, pomohl jsem se moc dopracovat. Galatasaray, hoši, fanděte nám odpoledne, ahoj. Tak, čau do Istanbulu. Čau. Čau. Fajdle pokračuje a zítra v 10 dopoledne s Milošem Petráškem MMA letem světem. Adios. Cool.